11. září 1973 svrhli pučističtí generálové v Chile legální vládu prezidenta Salvadora Allendeho. Spravedlnost snad jednoho dne dostihne každého viníka. Obžalovaný Pinochete, povězte soudu, kdy padlo rozhodnutí o puči. Záznam fiktivního soudního procesu. Vojáci plnili jen rozkazy. A kdo vydal rozkaz? Jednotliví velitele. Svědkové obžaloby. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.